Aggressive Music Fest 2012 21. července v Pohoří u Dobrušky. Na jednom pódiu vás budou od 14 hodin drtit Dimitri, Atari Terror, Asesor, Tortary, Dark Angels a další. Speciální host Miloš Majer s projektem Drumming Syndrome. Areál zastřešen, proto pařba za každého počasí. Více na www.aggressivemusicfest.vbs.cz. Hlavní mediální partner Radiohead.